Zdarla, divítejte u mého dnešního kratičkého videjka, jelikož dneska prostě nemám náladu na hraní, začínají pětinásobky ve vodku, takže kdo z vás chce si užít pětinásobku, můžete, ale já za sebe, prostě ten public stál úplně zakulový, z ty hráči prostě to zapínají toho hráči po letech po měsících, co prostě hraju jenom násobky, takže já jsem se na to vykašlal, takže sorry, stream bude až zítra v sobotu a dostal jsem mi do rukou bonusový kód, takže ho jdeme vyzkoušet, jo. prostě jsme na stránkách VG, na stránce tanku, tady dáme aktivovat kód Wargaming, jo, samozřejmě musíme být přihlášený, aby to bylo na náš účet, že jo, tak po mé, bílá obrazovka, zadat bonusový kód. Kód je prostě 8. výročí World of Tanks, tenhle ten klíč budete mít v popisku videa, abyste se mohli skopírovat a tak to uvidíme jak to vypadá. Uplatnit, tak schválně funguješ. Děkujeme vám, kód Wargaming byl aktivovan, tak schválně. Pustíme se do tanku a prémě vyučit prodloužen, datum, bla, bla, bla. Takže pokud chcete, tak tady máte prostě, tady máte prostě kód na jeden den prémiového účtu. Já doufám, že se vám tohle to hodilo, že mezi vámi jsou i tací, kteří ten, ten kód ne ještě neaktivovali. Ti z vás, kteří ho už aktivovali, nemůžete ho aktivovat znova pochopitelně. Takže já vám děkuji za pozornost a uvidíme se v sobotu na streamu a pokud budete chtít i nějaký další bonusový kódy, tak můžete zanechat odběr, palec hore, případně pokud se k vám nějaký bonusový kód dostane, tak mi ho napište na Facebooku. Ok, ja? tak se mějte všichni hezky a čus.